Dovoluji se vás pozvat na akci Cyklomaraton Autor Král Šumavy. A tady ten závod se jede jako mistrovství České republiky v cyklomaratonu horských kol, takže očekáváme účast špičkových závodníků a reprezentantů České republiky. Král Šumavy se jede 2. června a máme připravené 3 trasy. Jednu 43 km, prostřední potom 70 a dlouhou 103 km. A abyste si mohli přijít vychutnat atmosféru velkých startů, tak vás zároveň zvu na první start, kdy startuje dlouhá trasa v 7:30 ráno. Potom další trasa startuje v 9 hodin a nejkratší těch 43 km startuje v 10 hodin. Takže uvidíte start 2200 přihlášených závodníků, což si myslíme, že na tu atmosféru je úplně bezvadný. Takže my se budeme těšit, děláme veškeré přípravy pro to a doufáme, že aspoň trochu nám popřeje počasí a akce se zdaří. Mějte se fajn a těšíme se, že se přijdete podívat. A též vás zvu večer na party do Loup na fotbalové hřiště.